teď. Dobrý den, jmenuji se Zavral Martin, je mi 31 let, pracuji ve společnosti Mavex, mám před sebou HTC One přístroj s tím, že rád bych popsal funkci HTC Blinkfeed. Tato funkce vlastně umožňuje neustálé změny na úvodní obrazovce s tím, že si tam můžeme navolit finance, sport a aktualizaci tady této funkce Blinkfeed provádíme tím, že si jedeme dolů a potažením dochází vlastně ke změně na úvodní stránce.